Strana 7, cvičení 1, přečteme si zadání. Změřte a zapište délku úsečky. V úloze A má měřit úsečku AB. Vezmu si pravítko, ke krajnímu bodu A přiložím přesně 0 a odečítám na druhé straně u bodu B. Čili vidím, že 3 cm, ale ještě pokračujeme dál 6 mm a mám to vyjádřit pouze v milimetrech. Takže 1 cm, 10 mm rovná se 3×10, 30 a těchto 6 k tomu 36 mm. Pokračujeme úsečkou CD, změříme ji, jaká je její délka, znova 0 ke krajnímu bodu, 2 cm, 8 mm a převedeme na milimetry. 2×10, 20 plus 8, 28 mm. No a teďka změříme a vy už sami říkejte. Centimetrů 4 mm, potom už žádné. Takže 4 cm 0 mm rovná se 40 mm. Pro jistotu zkontrolujeme. Máme. Dobře, no tak co jsme se naučili? Naučili jsme se přesně měřit úsečku a převádět na milimetry.